Dnes liduprázdné místo na okraji Prahy, obklopené poli. To jsou pozemky o rozloze více než 30 hektarů přímo u stanice metra v Letňanech. V budoucnu by se ale tato lokalita mohla výrazně proměnit. Vlastník pozemků, tedy město, totiž jedná se státem o jejich dalším využití. Premiér Andrej Babiš tady chce vystavět vládní čtvrť, do které by přesunul 10 000 státních úředníků. Dohoda ale zatím nepadla. Ten plán očekává, že tedy v Letňanech vznikne nová moderní čtvrť, která bude, jejíž podoba vznikne z mezinárodní architektonické soutěže, a jejím centrem bude nemocnice, kterou za 8,5 miliardy investuje stát. Dále pro řešení těch návazných dopravních zátěží, které tam vzniknou, je nutné dobudovat městský okruh. Tím pádem stát by měl přispět na jeho stavbu 60 miliard. Kromě zaplacení okruhu chce město od státu na oplátku získat také karlínské kasárny. Právě tam by se totiž podle pražského primátora mohli po roce 2028 přesunout magistrátní úředníci, kteří nyní sídlí ve Škodově paláci. Dále pak Praha požaduje také zbytek areálu nemocnice na Bulovce. To jednání bylo složité, protože nerozumíme si úplně v pojmech prodej, převod a tak dále, ale my jsme se domluvili v tom, že do 14 dnů my písemně nabídneme Praze v rámci i toho ocenění naší pozici, za kolik by jsme ty nemovitosti byli ochotní prodat. Vedení města nyní čeká na nabídku, se kterou přijde stát. Zástupci pražské koalice ale zdůraznili, že nebude záležet pouze na vyjednaných podmínkách, ale také na tom, co bude stát chtít udělat s budovami v centru města, odkud by se do Letňan přestěhovali úředníci. Je to o tom, abychom viděli ten seznam a konkrétně viděli, co se kterou budovou se stát chystá udělat. My jednoznačně odmítáme vylidňování centra. Seznam budov, ze kterých by se měli úředníci přestěhovat, nyní dává dohromady Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových. Podle mluvčího úřadu Radka Ležatky jde například o budovu Ministerstva pro místní rozvoj, životního prostředí či kultury. Natálie Forsterová, Televize Praha.